co to je? To je šáša. Tohle je šáša klaun? Jo. Kamarádi, je tohle šáša klaun? Co Boňa nakreslila? Vlasy ne, protože vlasy nakreslí někdo jiný. Ano. Já zavolám malého fešáka v Kšiltovce. Pojď kreslit nos. Krásný. Povedlo se, fešanda kreslí uši. Tady jedno ucho. Výborně, a druhé ucho. Zavolejte na nás, jak by se šáša mohl jmenovat. Harry Potter. Hele. Oči? Oči se nikdo nejmenuje. Nemůže se jmenovat oči.